Tak jsem zase udělal kovboje, abych zapadl do westernového městečka. A teď si to tady celý projdeme, tak vám něco natočíme. Pak si dáme pivo v salonu, který je úplně nádherný, úplně neskutečný salon. Takže western v Boskovicích fakt promakaný a je to super. Takže určitě sem vyražte. Hej! Fuck off. Jsme večer ve westernovém městečku a dneska, jestli to ještě brzo, to vůbec nevadí a už se nám vybíjí zrcadlovka, takže doufám, že si ji zítra ráno ve vlaku nabijeme. Vylízni u Brna a tady je zoo, kamenolom, přístaviště, výstaviště, taky ten hrad něco a nejlepší vůbec jako je. Že stačí vám nasednout do jedné tramvaje a projedete to všechno, prostě zastávky jsou po 100 metrech. Takže pecka, akorát teda, co je na prd, co pro nás je hodně teď momentálně na prd, že musíme točit na mobil, protože se nám vybila zrcadlovka, takže doufám, že nám ji dají někde nabít. Tak, bagli jsme si tam narvali, lidi jsou tady hrozně moc příjemný a my jdeme teď do tramvaje a na loď. Tak pojď ven. Je zpátky. Pekary tady sice není, ale smrdí to, jak kdybych tam byl dnes. Z westernu do westernu. Ze zoo jsme utekli strašně rychle, protože nám během chvilky jela poslední tramvaj, nestihli bychom tramvaj, tudíž bychom pak nestihli vlak. No a teď už úplně totálně odpočatý, ale unavený, vyrážíme domů, spěcháme domů. Takže tohle by bylo další video. My jsme dneska točili na GoPro, na telefon a pak když jsme dobili, tak na zrcadlovku. Jo. Takže musím se v tom vyznat, ať vám tohle video, ať se vám líbí, tak. No a pokud jo, tak dejte odběr, like a třeba nějaký komentář, ten taky potěší. Nezapomeňte ještě pořád, je aktuální to s těma DVDčkama, jo. A pokud vydržíte až do posledního videa naší dovolený, tak si o něj možná i zasoutěžíme, jo. Takže čau.